Dělení číslem 1, strana 18, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů na dělení, které jsou větší než 1 a zároveň menší než 5, vybarvěte žlutě. Vypadá to těžce, ale bude to lehké. Které číslo vynásobím jednou, abych dostal výsledek 1, pomůže mi dělení. 1 děleno 1 rovná se 1, ano, to hledané číslo je 1. Které číslo vynásobím jednou, abych dostal výsledek 2? 2 děleno jednou rovná se 2, protože 2 krát 1 rovná se 2. Palatí to i tady. Které číslo vynásobím jednou, abych dostal výsledek 6? 6 děleno jednou rovná se 6. 6 krát 1 rovná se 6. Které číslo vynásobím jednou, abych dostal 7? 7 děleno jednou rovná se 7. Dosadím 7 x 1 rovná se 7. Velice lehké. Podíváme se ještě na tu druhou část. Při výsledky příkladu na dělení. Čili co je dělení? Dělení je tento sloupeček a tento sloupeček. Čili pouze v těchto sloupečcích hledáme, které je větší než jedna a zároveň menší. Čili hledané číslo ještě musí být menší než 5. Čili to je, co tam patří dva, tři, čtyři. Mám tady, zatím ne, ale odhaduji, že tady vlastně, tady, tady a tady by mohl být ten výsledek. Tak se na to podíváme, jestli jsem to dobře odhadl, odhadl jsem to dobře. Fajn, tak se puste do práce a pozor, je to tak jednoduché, aby se v tom náhodou neudělala úplně hloupá chyba.